Ahoj, tady zase John a vítám vás u dalšího Ogamového videa. A dneska, jak už jsem minule nastínil, se podíváme na nějaké doporučené zdroje. Což je video, které jste chtěli, abych zařadil do téhle té série. A předtím, než já tady vám ukážu nějaké doporučené zdroje, jakým způsobem můžete z nich čerpat a jakým způsobem autoři přistupují k Ogamu, tak bych vás chtěl odkázat, že tady nahoře vám teď v infokartě vyjede odkaz, případně dole v popisku budete mít také odkaz na mé starší video, které jsem točil někdy z jara a myslím si, že rok 2020 nebo 2021, kde jsem procházel své knížky o Ogamu, které vlastním a kde jsem je nějakým způsobem stručně zrecenzoval, shrnul, o co tam jde a co si o nich myslím. Takže pro víc informací o více knížkách vám doporučuji zkouknout tohleto video potom ještě dodatečně. Nicméně my se podíváme na doporučené zdroje k Ogamu, které já vám můžu doporučit v tuhle chvíli. Na začátek bych asi položil spíš takovou jako otázku na zamyšlení, jestli vůbec potřebujete nějaké zdroje. Jelikož pakliže se budeme bavit čistě o vaší nějaké osobní praxi, kde vy budete pracovat s Ogamovými znaky, tak si podle mě vystačíte akorát s tím, že si zjistíte, jaké stromy jsou spojované s jakým znakem, a budete pracovat na základě vlastní intuice, nějakých osobních asociací, korespondencí a významů a toho, jak vlastně jednotlivé stromy vnímáte. Protože to je v podstatě základ Ogamové magie. A nepotřebujete mít k tomu nastudováno hromadu akademických textů. Na druhou stranu je fajn mít nějaké tyhle ty knížky či jiné zdroje jako internetové články, videa a tak dále, k tomu, abyste si mohli zjistit nějaký ten základní nástřel, abyste mohli třeba stavět na tom, jak to vnímá skupina nebo nějaké to, ta společnost, nějaké to společné nevědomí nebo podvědomí, nebo jak se tomu nadává, prostě jak je to vnímáno obecně ten daný znak a na základě toho třeba stavět, může vám to hrozně moc pomoci, jelikož nebudete muset znova v podstatě vymýšlet kolo a rozdělávat oheň, jelikož spousta těch věcí, na které vy byste přišli samostatně, už třeba byla popsána, takže je zbytečné se tím zdržovat. Ale to je jenom tak jako na začátek, zkusit se zamyslet, co je vaším cílem v rámci té Ogamové praxe, jestli je to nějaké jako vaše občasné kouzlení, tak si myslím, že nepotřebujete kvůli tomu ležet 24/7 v nějakých akademických textech nebo nějakých knížkách na tohleto téma. Pakliže chcete s tím dělat nějak jako víc a větší kulišárny a chcete jít doopravdy do hloubky, tak samozřejmě zdroje jsou super. Co se týká nějakých jako začátků, tak já razím prostě teorii, že pokud začínáte a nevíte, jestli vás to jako baví, jestli vás to chytne, jestli se tomu chcete věnovat a budete chtít věnovat, není nic jednoduššího, než zapnout strýčka Google, nadatlovat tam Ogam a přečíst si nějaký článek na tohleto téma. To, co většinou si přečtete, tak bude informace o stromové abecedě. V podstatě to, co z toho dokážete vyždímat, tak jsou nějaké základní významy stromů, které já vám můžu ještě tak poskytnout v rámci dokumentu, který jsem kdysi sepsal právě pro onen webinář. Můžete tam najít nějaké informace o stromovém kalendáři, ale to hlavní, co je, tak je, že si ošaháte ten daný systém a že se tak nějak jako napojíte na ten systém, že zjistíte, jak je to jako vybudované, jak ty znaky jdou po sobě, nějaké ty základní korespondence a na tom už se dá stavět potom suprově. Zároveň dneska na internetu najdete spoustu článků, hlavně tedy v angličtině, od lidí, kteří s Ogamem pracují poměrně do hloubky, takže tam najdete zajímavé myšlenky, najdete tam zajímavé obrázky, se kterými můžete zkusit pracovat a nějak jako je rozklíčovat v rámci té své praxe a na základě toho třeba vytvořit nějaký svůj vlastní systém v rámci nějakého toho kouzlení. Na YouTube najdete spoustu lidí, kteří o Ogamu mluví, tedy hlavně z toho divinačního hlediska, ale můžete tam opět čerpat informace. Takže ten internet je skvělé místo a je o to skvělejší, že na internetu najdete takové stránky jako archiv.org, kde si můžete stáhnout učňovou příručku, kde si můžete stáhnout pár dalších knížek, nebo když se zaregistrujete, tak si některé knížky můžete popůjčovat, když nejdou stáhnout. Takže si tam můžete najít spoustu materiálů a je to legálně, jakož v podstatě ten archiv slouží jakožto doopravdy archivace těchto z těch knížek. A nebo samozřejmě potom se můžete vydat nelegální cestou, ale to, k tomu vás tady nevybízím, sice samozřejmě asi každý to dělá a bylo by pokrytecké vám to zakazovat, ale
tohle si když tak obstarejte sami. Jo? Můžu vám říct, že na internetu těch informací o Ogamu, jak legálních, tak nelegálních, je hodně. Asi takhle. Tak, to mám tady na začátek. Potom tady mám poznámku učte se jazyky. Já už jsem to zmiňoval, myslím, ve videu pro pohanský pohled nějakém, že jakým způsobem se zapojit nebo socializovat v rámci pohanské společnosti, myslím, ale nejsem si teď jistý. A učte se jazyky. Jelikož v češtině vám můžu na férovku říct, že kvalitní zdroje extra nejsou. Myslím si, že v roce 2018-19 vyšla tady knížka od Karpíškové, poměrně dobrá, ještě dneska tady o ní bude řeč. A pak tady máte většinou doplňkové knížky k nějakým karetním sadám, které kvalitou jsou dosti pofidérní. A v podstatě já osobně je vnímám jakožto nějaký terciální zdroj, který se minimálně opírá o původní prameny a pracuje doopravdy v rámci toho moderního konceptu té stromové abecedy. V podstatě už tam ani v některých sadách, jako je třeba Keltské orákulum stromu od Matthewse, není kladen důraz na Ogam. V podstatě to sice na Ogamu stojí, ale jde to ve finále úplně mimo Ogam, ale tak asi takhle. Takže vám můžu vřele doporučit, naučte se anglicky. Jednak vám to usnadní práci s těmi materiály na internetu a druhák se vám otevře nepřeberné množství kvalitnějších, méně kvalitních, ale zajímavých textů, co se týká knížek. Book Depository, spousta knížek o Ogamu. Učňová příručka, kterou já tady budu chválit až do nebes v rámci těch videí, je také v angličtině přeložená. Do češtiny přeložená není. Sice některé úryvky přeložené jsou. Tak, zároveň tady mám poznámku, že by bylo super se naučit irsky, pokud se chcete Ogamu věnovat nějaké extra do hloubky. Na férovku vám řeknu, že já se irsky kvůli tomu fakt neučím. Ale bude to potom třeba důležité dál, až se budeme bavit o Ogamu jakožto o zápisu jazyka a o vnímání určitých věcí v rámci Ogamu, v rámci potom magické práce, ale také jde o to, že se můžete dostat úplně k původním pramenům. V podstatě můžete najednou pracovat s irskými přepisy učňovy příručky, které jsou v rámci učňovy příručky, máte myslím vždycky jako dvou stranu. V rámci toho traktátu určitě nevím, jak je to v té přední části, kterou fakt prostudovanou nemám, ale můžete v podstatě pracovat s irskými materiály. A co se myslím poslouchal Lauru O'Brien a Morgan Daimler, někde se zmiňovali právě tyhle ty dvě, tak v podstatě ty překlady do angličtiny nebývají přesné a hlavně už jsou poměrně zastaralé, což stejný problém bývá třeba i u velských textů, hlavně Liber Talies a tak dále. Takže samozřejmě, když se naučíte původní jazyk, ve kterém jsou psané původní materiály, tak jedině dobře pro vás. To mám tady takhle na začátek zmíněny ty internety a legální a nelegální zdroje a jazyk. A pojďme se tedy podívat na knížky. Rozdělil jsem to na dvě části, čeština a angličtina. S tím, že v té češtině jsem se snažil spíše o takový přehled knížek, které máte k dispozici, a v té angličtině jsou vyloženě moji oblíbenci, se kterými já moc rád pracuji. Co se týká obecně ještě těch knížek, tak Ogam nebo nějakou zmínku o Ogamu většinou najdete v každé knížce, která se zaobývá buď to obecně druidstvím, jelikož Ogam je s tím provázán, pokud teda ale se ta knížka nezaobírá velšskou větví. A zároveň o Ogamu najdete informace v okamžiku, kdy se třeba bavíme o Morrigan a o irských bozích. V nějakých větších knížkách vím, že o Ogamu je zmínka právě třeba The Lore and the Spellcraft of the Dark Goddess od Stephanie Woodfield. Úžasná knížka, vím, že se na ní dělal recenzi, tady vám když tak vyskočí odkaz. A tím pádem se teda vrhneme na ty knížky. Většinu českých knížek tady nemám k dispozici. Nicméně můžu vám doporučit z těch, co tady mám. Asi nejlepší dvě, které u nás vyšly v češtině, tak je Sandra Kainz a Šepoty lesa. Tuhle tu knížku ode mě už dobře znáte. V téhle té knížce to, co musím pochválit, je jednak krásný úvod do Ogamu, potom, co myslím si je velmi prospěšná, co vám tady ještě v průběhu a těchto těch videí budu ukazovat, jsou překreslené tyhle ty různé sady Ogamové. Bude o tom řeč hlavně u Ogamových sigílí. A co je poté velmi
Užitečné je druhá část téhleté knížky, kde máte různé dřeviny, které jsou spojované třeba s různými znaky právě Ogamu. A jsou tam dřeviny tradičnější i ty méně tradiční, spíše moderní záležitosti a najdete tam zajímavé právě nějaké pojednání o nich, krátké, a potom tam najdete spoustu korespondencí. Obecně knížky Sandry Kainz, já mám třeba rád ještě knížku o magii ptáků, ale ta vyšla, myslím, jenom v angličtině, ale Sandra Kainz se hodně specializuje na korespondenční knížky nebo na knížky o korespondencích. Vím, že vydala nebo sepsala, dala dohromady knížku The Llewellyn's Complete Book of Correspondences, takže tu vám vřele, když tak můžu taky doporučit, pokud umíte anglicky. A potom druhá skvělá knížka, která vyšla v češtině, Ogam, cesta vroubená, příběhy stromu od Jaroslavy Karpíškové, kteráž to nějakou jednu dobu a měla na starost výcvik obodu v češtině a myslím si, že překládala materiály právě obodu do češtiny a myslím si, že také stojí za překlady nebo odbornou radou nebo nějakým jako tím s tím. Byla prostě asi na telefonu, přítel na telefonu při překladu knížek Filipa Kárgoma a Stephanie Kárgom. Takže rozhodně můžu vřele doporučit, jen tady dopředu říkám, tuhle knížku seženete poměrně levně, ale je potřeba počítat s tím, že Jaroslava Karpíšková pracuje jednak s konceptem stromové abecedy, druhák pracuje s filozofií obodu, takže to pro někoho může být příliš zalité sluníčkem. Já jsem do téhle knížky musel, jak já říkám, dospět, jelikož v době, kdy jsem ji četl poprvé, tak jsem byl ještě pořád dost jako vonabý, drsný hoch a s hromadou vnitřních komplexů, takže tahle ta velmi pozitivní knížečka na mě byla asi moc pozitivní a chtěl bych upozornit na nějaké určité nepřesnosti, které tam můžete najít v okamžiku, když se tam baví o mytologii, folkloru, což jsou vyloženě nepřesnosti, se kterými se setkáte v obodu, jako třeba feriot a podobně. Jo, což nejsou vyloženě jako faktografické chyby, ale jsou to spíše věci, které nevychází z původních pramenů, ale jsou součástí nějakého moderního folkloru. Takhle bych to asi specifikoval. Zároveň Karpíšková v téhle knížce se ani vyloženě nezaměřuje na divinační význam těch jednotlivých stromů, ale zaměřuje se na ty stromy a jejich energii a jejich ducha jako takové, což mi se ve finále děsně moc líbilo, že ty Ogamové různé knížky vyloženě pracují většinou na bázi divinace, ale tady to šlo o tom spojení s tou přírodou a tak jo. Takže za mě skvělá knížka, vřele doporučuji v češtině. Zase trošku jiný pohled na Ogam. Tak, potom co jsem si tady vypsal z těch českých knížek, tak u nás vyšlo v češtině ještě Záhadní druidové od Brendana Kadbana Meyerse, kterou já tady mám v angličtině. The Mysteries of Druidry. Jo, anglickou verzi mám radši a hlavně je sehnatelnější nebo snáze sehnatelná, levnější než na internetu z druhé ruky Záhadní druidové. Tuhle knížku mám totiž tady chci doporučit obecně, jelikož skvěle vystihuje nějaké základní informace o moderním druidství a je to právě takový krásný úkaz toho, jak to vypadá, když si přečtete knížku o druidství, ve které se mimo jiné zmiňuje Ogam. Tak, poté, jak jsem tady zmínil, tak u nás vyšla knížka Stromy a keltská věžba od Liz a Colin Murrayových, což jsou podle mě asi ty nejlepší Ogamové karty, které můžete sehnat tady u nás v češtině, jelikož k tomu máte zajímavou příručku, která staví primárně na divinaci a moderním pojetí Ogamu. Samozřejmě setkáte se tam s informacemi o tom, že Ogam je druidská abeceda, což není, nebo nic nenasvědčuje tomu, že by byla. Zároveň tam najdete trošku modernější výklady forfedy s trošku jiným pojetím, kde první znak forfedy je označován jako hájek a poslední třeba jako moře a podobně, což je třeba systém, se kterým já pracuju, jelikož mi přijde zajímavější v rámci té magické práce, ale nevychází to vyloženě nutně z té Ogamové tradice. Nicméně, jak říkám, tohle je asi to nejlepší, co můžete tady zatím u nás sehnat, což je smutný. Z těch orákul, které já jsem měl k dispozici, samozřejmě neměl jsem k dispozici asi úplně všechny. Potom keltské orákum stromu od Johna Matthewa s kartami Willa Worthingtona. To v podstatě já jsem měl obě dvě tyhle sady, stromy a keltská věžba jsem poslal dál, jelikož se mi daleko víc líbí karty Willa Worthingtona. Já jsem trošku jako
ujetý na tvorbu Vilavortingna. Sice jedno velké mínus není, jsou tam ogamové symboly v těch kartách. Jsou tam ty stromy, ty dřeviny. Knížka, jak mám Johna Matthewa rád, tak si troufám říct, že tady už jede trošku mimo, jelikož tam v podstatě on pracuje doopravdy s těmi stromy, takže nepřistupujte k tomu jakožto knížce o Ogamu, spíš tomu přistupujte jako knížce o dřevinách, která je lehce lízlá Ogamem, nebo má v tom jádru byste ten Ogam tam našli. Zároveň, jak stromy a keltská věžba, tak vlastně keltské orákum stromu vyšlo u fontány, takže pokud máte tu možnost, doporučuji vám sehnat si anglický originál. A potom, co tady mám posledního poznamenáno, tak teď znova vyšla teda ta knížka, ale od Wolfa Dietra Storla vyšla knížka Magické rostliny Keltů, kdysi dávno, myslím si, že vyšla u Volvox Globator, měla zelenou obálku, pevný desky a Kernuna na něm, myslím, na nich. A teď to vyšlo pod jiným názvem, myslím si, že Léčivé rostliny Keltu nebo něco takového, a má tam klasickou fotku prostě Wolf Dieter Storr a nějaké tyhle jako věcičky. Knížka je to skvělá, vyšla v češtině, prochází tam různé dřeviny a doopravdy je to spíš inspirovaná tam potom jedna část Ogamem, kdy on poté rozebírá jednotlivé dřeviny spíše z pohledu folkloru, magie, lidové, nějakého lidového léčitelství a tak dále. Nejde to vyloženě do té ogamové tradice, ale je to poměrně zajímavý přístup. A v té češtině je to poměrně super. Sice teď to znova vydala Fontána. Takže asi tolik. Z té české literatury, nebo toho, co bylo aspoň přeloženo třeba do češtiny. A tím se dostáváme k mým oblíbencům v angličtině. Začnu asi tím, co tady budu prostě opěvovat. Nelekejte se, jak je to velký. A to je učňová příručka, The Scholar's Primer, což je překlad vlastně manuskriptů a přesněji Ogamový trax z knihy Balimocké, což je pro nás hlavní, a ze žluté knihy Lenkenské a také z knihy Leinster, jo? Což ve finále nás už tolik nezajímá, nebo v těchto videích já budu vyloženě vycházet z toho traktátu o Ogamu z knihy Balimocké, což je zadní část. A tuhle ten překlad vytvořil George Calder a knížka je to poměrně objemná, když si ji jenom vytisknete. To, že ji mám vytištěnou, vám dává znamení, že je právě na archiv.org, můžete si ji tam stáhnout a nebo si ji můžete jenom tam prolistovávat, nemusíte ji nutně stahovat. To, co pro nás bude nejdůležitější, jak říkám, v rámci těchto těch videí, bude traktát o Ogamu, který je v zadní části. Samozřejmě v té přední části, kterou tak nějak jako průběžně vždycky chvílema studuju, když mám trošku volného času, tak tam je trošku víc vysvětlené to pozadí toho Ogamu a tyhle ty věci okolo, nějaké té bardské nauky a tak dále. Prostě jsou to překlady z těchto těch manuskriptů. Nicméně, jak říkám, pro mě to není to stěžení, s čím já pracuju. Jen tak jako na úvod. Tak, to by byla učňová příručka, kterou vám vřele můžu doporučit. V podstatě je to úplně ten původní materiál, ze kterého můžeme vycházet, historický. Když se poté podíváme na nějaké mé další oblíbence, na kterých bych vám chtěl i nějakým způsobem situovat nebo ukázat, ilustrovat a různé přístupy k Ogamu u různých autorů, tak bych tady mohl zmínit knížku, kterou popravdě nevím, co si o ním furt mám myslet. Je to The Book of Ogam od Michaela Kellyho, kde Michael Kelly se snaží v téhle knížce, najde to v různých vydáních, já mám tohle, to bylo nejlevnější. Tak Michael Kelly při výkladech nebo při uvádění divinačních významů tak pracuje primárně s překlady jednotlivých ogamových slov. Takže jak jsem uváděl už v minulém videu, bave, bříza, tak na základě toho nějakým způsobem staví potom ten výklad. Tin, dneska cesmína, ale původně železná tyč nebo ingot a tak dále, tak pracuje primárně s tímhle s tím, co si tak vybavu. Vychází primárně z tohohle, plus samozřejmě tam uvádí další zajímavosti nebo další korespondující informace právě s učňovými příručky, což je poměrně přínosné. To, co jsem mu tam tenkrát vytýkal v téhle té knižce, co tady mám jako poznamenáno, takže tam zatahuje numerologii, zatahuje tam
Wiku, tarot a zatahuje tam astrologii a tak dále, jo. Nicméně je to poměrně kvalitní knížka. Sice já vnímám hromadu vpisování a proškrtávání z toho důvodu, že když jsem ji čet, tak ta knížka mě dokázala z nějakého záhadného důvodu naprosto jako vytriggerovat prostě do nebeských výšin. Takže jo, tahle knížka je skvělá, můžu vám ji vřele doporučit, jen prostě neberte úplně doslova toho autora, když říká, že se věnuje historickému agamu a že chce vymítit stromovou abecedu, protože v zápětí tam zatáhne něco jiného, nějaké jiné New Age a nový přístup. Ale je to velmi dobrá knížka, kterou vám můžu vřele doporučit. Když se teda podíváme na ty znaky, tak krom toho, že tam najdete tedy nějaký popis toho znaku a stručný jako nástin toho, co to znamená, tak tam potom máte Keningi nebo Words of Ogam, což jsou vlastně takové jednoduché pomůcky tří základních škol ogamových. Potom tam máte právě korespondující strom nebo dřevinu a korespondujícího hrdinu či božstvo, barvu, ptáka, a umění nebo nějaké řemeslo a numerologie právě a potom divinace, a kde toho máte poměrně dost a pak tam samozřejmě máte ještě v rámci nějakého toho jeho systému, a co může znamenat nějakým způsobem ten daný znak ve výkladu. Takže tuhle tu knížku vám můžu vřele doporučit a ve většině případů vychází právě s učními příručky plus tam dodává tu svoji osobní gnózi. Podobně je na tom další moje oblíbená knížka od Erin Rowan Lowry, já si na tom vždycky vylámu jazyk, knížka Ogam Weaving World Wisdom, kterou jsem vám možná už představoval, určitě v tom videu o knížkách o Ogamu, kde jsem ještě neměl přečtenou, ale možná jsem ji zmiňoval i někde jinde, kde tuhle autorku ode mě znáte, pokud jste viděli video o třech kotlech v lidském těle, kde jsem právě vycházel z jejího překladu The Cauldrons of Poesy. Jo. Jedna z básní Amergina. A právě tady v té knížce tato autorka prochází jednotlivé znaky a potom je tam hromada praxe vzadu, jak pracovat s ogamem různým způsobem, nejenom divinačně, ale i v rámci meditací, myslím, a v rámci nějakých rituálů. Takže to vám vřele můžu doporučit, z tohohle hlediska je to skvělá knížka. Co se týká té divinační části, nebo té ogamové části, kde rozebírá jednotlivé znaky ogamu, tak jednak vychází také z překladu nebo významu jednotlivých slov nebo názvů, znaků, ale také vychází hodně z scanningu. Takže na tuhle knížku můžete kouknout. Jak říkám, výhodou je to, že je tam poměrně dost zajímavé praxe a já to možná budu zmiňovat ještě v nějakém videu, nebo už jsem to zmiňoval v nějakém videu. Podle mě každá knížka vám ve finále něco dá, protože tahle knížka, i když to tam třeba není napsáno, tak mě inspiruje ke spoustě dalších zajímavých jako myšlenek, které vám samozřejmě budu prezentovat i v téhle sérii. A poslední knížka, kterou bych vám tady takhle z těch anglických chtěl představit, tak je Celtic Tree Magic od Danu Forest. Knížku, kterou naprosto miluju a která opět představuje trošku jinačí přístup k tomu ogamu, kdy jednak tam samozřejmě uvádí Keningi, což je suprové a uvádí asi pro mě nejstravitelnější jako překlad těch Keningů v té angličtině. Ale pracuje primárně s těmi dřevinami. Jo, drží se té stromové abecedy a zároveň to kombinuje krásně s tou tradicí, s tou historií tohohle systému. Takže za mě Celtic Tree Magic asi jedna z nejlepších současných knížek o ogamu, pokud chcete pracovat s těmi stromy. Máte tam vždycky takhle na úvod. Jo, tady jsem třeba otevřel zrovna Strife a Trnku. Máte tam název a potom znak, jiné názvy, co to může být a samozřejmě Keningi, lehký popis daného stromu, nějaký folklor ohledně tohohle stromu, a něco málo o léčitelství, myslím, potom něco málo o magickém využití a potom k divinaci. Na konci samozřejmě k tomu ještě máte něco málo o věštění a magii nebo magickém využití dřevin. Není toho tam sice úplně moc, je to pár stráneček, ale je to super. Takže tuhle knížku vám také vřele můžu doporučit. No a samozřejmě na závěr, co se týká nějakých zdrojů, tak si tady přihraju trošku polívčičku, můžu vám doporučit svá videa v téhle té sérii, kde se budeme zaměřovat právě na tu ogamovou magii. A kdo ví, třeba někdy do budoucna něco napíšu, protože už jsem sice měl rozepsáno, ale pak jsem o to přišel společně s počítačem. Tak jo, to by bylo pro tohle video o zdrojích všechno. Já se budu těšit zase za měsíc u dalšího ogamového videa.